Dobrý den, vážení přátelé. Dnes mám pro vás veliké překvapení. Tím velikým překvapením je veliký dům s velikou dílnou v obci Svatý Mikuláš, která se nachází nedaleko Kutné Hory. A dnes si vás dovoluji pozvat na prohlídku tohoto domu. Pokud vás nabídka tohoto domu zaujala, neváhejte mě kontaktovat na přiloženém telefonním čísle nebo e-mailu. Těším se na setkání s vámi.